Čus, já tě zdravím u tohle videa, moje jméno je Doskar a vítám vás i zároveň u téhle nový série, kdy budeme vždycky hrát jednu hru, budeme hrát Reberty Duo, Phil a budeme se snažit vždycky dát svou zbraní nějakou výhru, jo, takže uděláme nějaký speciální loadout, buď hrozně OP nebo hrozně useless, nebo nějaký balancovaný a uvidíme, jestli se nám bude dařit. Dole do komentářů napiš, jakou zbraň máme hrát další video, dej odběr, zvoneček, like a budu rád, jestli vám tohle video bude líbit, což si myslím, že určitě bude líbit. My se na to jdeme vrhnout, takže se jdeme pustit Warzone a uvidíme, já se jenom jsem to takhle teleportoval úplně magic. No nicméně, jdeme do hry a uvidíme, jak se nám bude dařit, jestli první hru dáme výhru, anebo ne. A přemýšlím, jaký loadout vymyslet na... to CR-ko. Myslím si, že tam nějaký mám na full ADS, ale něco vymyslíme. Něco OP, co by na těch rebertech jsme s ním mohli lítat a mohli bychom s ním hezky zajebávat, tak svoně. Tak, načte se mi in-game a... budeme ve hře a uděláme ten loadout. Tak, jsem mi to načetlo, doufám, že se to logne. Tak, jsme ve hře teda, jdeme se na to kouknout, jdeme udělat teda ten CR build a doufám, opravdu se modlím, tu první hru dáme výhru, protože by to bylo fucking epický první video v téhle řadě a dali bychom výhru hned první hru, takže by to bylo fucking awesome. Jdeme teda na to, jdeme se teda kouknout, co vymyslíme za build na tu zbraň. Tak, jdeme na to mrknout teda. Máme tady tenhle build, máme tady Monolith Supresor, Zodiaka, Tac Laser, No Stop a Stipless Wrap. Je to build, který je na full ADS, kompenzujete ten ADS vlastně z toho Zodiaka, protože vy tady máte ADS speed minus, že to chcete trochu vykompenzovat. CR-ko není v momentální době úplně v metě, takže uvidíme, jak se s ním bude hrát, ale doufám, že co nejlépe. Takže se jdeme na to teda vrhnout, při sebou mám teda Monolith Supresor, Zodiak, Tac Laser, No Stop a Stipless Wrap. Jdeme se teda pustit do samotné hry a myslím si, že to bude výhra hned první hru. Takže držte palce, napište dolů do komentářů. Jaskr, vyhraj to a jdeme na to. Hrozný se mnou natáče video, co? Já mám hrozně nervy. A už mi to funguje, takže by to mělo být v pohodě. Cože? Nevím. Ještě jenom pozdravit. Tak už jsme teda ve hře a jdeme hrát teda Reberty a uvidíme, jak ten build bude teda vypadat, zase si k tomu jenom nůž. Perky hrajem Double Time Tempered a M-Pad a throwing nůž plus Stunned Grenade. Takže uvidíme, jak se nám bude dařit, že doufám, že co úplně nejlépe, že se budeme dávat nějaký bomby a uvidíme. Rychle to má dost jako v pohodě, myslím si, že se to dá udržet úplně jako v pořádku. Ale uvidíme. Hey, what's up, bro? Tak vypadá, že nám autofil nemluví. Že se bohužel s autofilem nějak nedomluvíme. Nicméně, náš cíl, padnou fucking prison, každý video budeme padat prison. Nahoře ještě k uchodu. Takže si počítejte, že tam budeme padat, protože to je můj nejoblíbenější jumpspot. Takže tam skočíme, budeme se snažit nalutit peníze co nejrychleji na loady. A jakmile budeme mít loady, tak budeme testovat už s tím CR-kem. A doufám, že dáme ten win. Jdeme teda na to. A vy mi držte palce, co nám to podaří, tuhle první hru vyhrát. Takže nejsme na zbraně, super. Stal nějaký hity. To mám málo. Dobrý. Tady stále nemáme žádnou zbraň. Hrozně uzle zbraně. Zase M1 Garant a NZ-ko. Ten Zetko také není úplně jako celé. A snad to ještě můžeme nějak lačnout. Co
budu snažit nazbírat co nejrychlejší peníze. Ale teda tady nejsou žádný bagl s penězma. Takže tady docela na chuj. Dokonce se brát určitě nebudu. A on furt umírá. Jsou teda hráči. Ale on je teda full. Což není dvakrát příjemný. V duo rebertech. Zažít hned za začátku první hru. Přemýšlím, jestli ho mám koupit, anebo si koupit radši loady. Předpokládám, že asi loady. Naši naloutili pro nějaký peníze. Ale já už nemůžu najít ani peníze, už jenom 30 hráčů. Já ho teda koupím, když nám padnou loady. Koupíme ho, budeme hodní teammatei, takzvaně v random hře. Což se moc nestává. Vezmeme si určitě AS-ko. AS-44. Při náma taky kupovali, takže tam typek bude landit. Jo, už tam landí. Landil tady nikam doprava. Tak, jeden je dead. A jednou jsem slyšel ještě tady jenom za mnou. Tak, ten je taky dead, to byl jeho teammate. Nikdo mi sem dropuje nahoru. Tam je jak je tam ten loady. Jo, už tam jsou. Zkusíme nějaký frag, jestli jsme ho nenahajtovali. Ani hovno, bráku jsou inside. Budu to pikovat určitě ze zhora. Se budu snažit co nejrychleji dostat pro to loady. Že tady nikdo nekempí, ale už jsou tady piklí loadouty. Tak, už máme to naše CR-ko. Plagnem to úplně z levé strany, vůbec nechci fightit. Dobrý, máme mrtvýho teammatea, já se budu snažit sebrat. Ale uvidíme, jestli se nám to podaří, ale ještě resnout. Jestli vůbec s tím CR-kem ještě dokážeme něco zhrát, máme 2 killy. Dali jsme to s tím AS-kem, to jedno duo. Ale doufám, že se to nepodaří. Teda podaří, ha! bych si přál to, abych to nevyhrál. Se bojím, jestli potkáme nějakou Vanguard zbraně třeba s zápalnýma nábojem, tak já to prostě neustřím na close. To se bojím asi nejvíc. Tady byly někde tečky. Jo, teď zase, takže tady. Tady jeden tým. Teda to tady napůl vyloutěné, já bych potřeboval nabrat ještě nějaký AR náboje. Když by zajedl k tomu moc nevymyslíme. A doopravdy nikoho nevidím, už jenom 19 hráčů, to jde hrozně rychle dole. A nikoho ani neslyším fightit. Jeden se rozpadl s vozem. Vypadu z té levý strany. Myslím, že by to mohli pikovat za to raketou někde. Já jsem pravdu, jeden jedet. Já to hned stáhnu zpátky, protože mi marknou korunku, tak teoreticky může mít na tu korunu. Úplně v pohodě, nemusíme to úplně vytahovat. Je to asi zbytečný, už jenom 15 hráčů. Mohlo by se podařit dobrý win hned za začátku. Zde je ammunition box, takže budeme mít nějaký náboj navíc. Chci dostat snipe ze zhora. Ale on vypadá, že už ho nikdo drží. Musíme stun, proběhl už jeden teammate. Dostal stun, to byl on. Tak, to byl on, ne, to nebyl on. Jsme dvoba. Šlo mi to na náboj a bacha, ale tady je další tým. Tady někde je další tým, tady byl stun nebo granát. Ok, on ho zabil, good job, Bren. Bren kinda OP. Že nám to krásně vyšlo na tom poslední náboj. Já mám jediný strach, že když hrajem dua, nebo když hrajete dua, tak ten zásobník s tím 30 raným magazinem vám bude stačit, jo. Že hrajem build, který je na full ADS, full na movement, je to OP. Na close, na mid i na low, protože se to dá úplně v klidu to, jako podržet. Ale těch 30 nábojů si myslím, že v nějaký situaci i v těch duách může být prostě málo. Když si na to musíte dávat bacha, bylo by se to teoreticky ještě zahrát. Tam jsem vůbec neviděl.
Lidi, ho tam fakt neviděl, mám co se posral. Jsem dostal infarčet. Co tam dělal, no skin. Dead. Mám level 4, ok. Takže ten mrtvý ten hráč, co tady pomalu byl schovaný, nebo určitě byl schovaný. A chodil velice pomalu. Právě neměl ani žádný dobrý moment. Možná se nám opravdu podaří první hru dát hned win. Což doufám. Všednou jsou 4 hráči. Ne, 2 hráči, ne 4 hráči. Vypadá, že jsou všichni solo, zkusíme throwing knife, jolo. On ho dokonce zabije. Mě ho dostra vipuje. Skvěle je teda málo, takže já budu zkusit se snažit trošku hantit. Zase nechci dostat. No náboje, takže kdybych měl to 40 nám, tak jsou vipe už a vyhráli jsme hru. Vipe. A ještě poslední hráč. Poslední hráč, teď mě to docela bohužel pokazilo. Teda nechci říkat posralo, ale spíš mi to málem zabilo, nebylo to správné slovo, které bych měl použít. Vůbec nevím, kde je ten las, nechci dostat zbytečně stan, takže se tady hodím trofinu na high ground. Můžeme to dát z toho high groundu, můžeme to tady trochu proskautit. Já si myslím, že tady bude někde klečet. Bude to dát hodně safe, protože je solo. Že to tady všude proskautíme, tady není. Takže vypadá, že bude možná... něho nikde. A, že? A on vypadá, že ho i dokonce zabije. Doufám, že ne. A, máme tady teda výhru v tomhle videu. Co na to říkáte, byla to slabší hra, dal jsem 8 kg, 2100 damage, doufám, že se vám video líbilo, zanechte like, odběr a zvoneček. Takže a uvidíme se u dalšího videa, bude to totiž kratší. Já si myslím, že u dalšího videa dáme solo duo, aby to byl větší challenge. Takže se na vás budu těšit a mějte se zatím krásně.